Dneska si povíme něco o firmě Marshall, povíme si nějakou historii, řeknu vám něco o produktu, který od téhle firmy vlastním, jaký vlastně je a jaký na něj mám názor. Jdeme na to. Historie. Historie je taková, že Jim Marshall se svým synem založili v roce 1960 hudební obchod. Ten se stal základem pro mladé rockové hudebníky v Londýně. Začali tento obchod navštěvovat talentovaní hudebníci, jako jsou třeba Pete Townshend, Richie Blackmore a John Entwistle. Doufám, že jsem to přečetl dobře. Jim však chtěl prodávat hudební nástroje. Chtěl vytvářet vlastní zvuk. Proto Jim Marshall se rozhodl postavit vlastní zesilovač. Výsledkem byl první Marshall zesilovač, známý jako Number One, který se později v roce 1962 pustil do výroby pod názvem JTM-45. Úspěch těchto zesilovačů byl tak velký, že Jim otevřel svůj druhý obchod a později v červnu roku 1964 svou první továrnu. V roce 1965 vytvořil ikonický Marshall Stack, který se stal symbolem hlasitého zvuku rockové hudby. Kromě zesilovačů Marshall rozšířil své působení do dalších oblastí, jako jsou reproduktory a sluchátka. O těch sluchátkách si ještě něco povíme. V roce 2016 představil digitální, plně programovatelný zesilovač Code s Bluetooth připojením. S přesunem do nového tisíciletí přinesl Marshall nové produkty a inovace, včetně reproduktorů pro domácí použití. Dnes je Marshall stále na špičce hudebního průmyslu. Příběh začal jako malý hudební obchůdek a z toho vyrostl až do mezinárodního fenoménu. Jeho zesilovače jsou synonymem kvality a legendárního zvuku. Marshall zůstává nejen průkopníkem v oblasti hudební technologie, ale je i něčím navíc. A teď něco o sluchátkách. Určitě znáte ten legendární design Marshall Major 4, který já vlastním a jsem s ním více nespokojen. Tyto sluchátka mají výdrž až 80 hodin na Bluetooth, což mi přijde jako fakt hodně. Sluchátka mají taky skvělé odhlučnění. Tak jo, tohle bude všechno z dnešního videa. Já doufám, že se vám nová série, kde budu říkat něco o těchhle těch jako brandech, takže vás zajímá, doufám, že se vám líbí. No a my se uvidíme u dalšího videa. Mějte se a čau čau.